Takže čau, mě jmenuji Ondra Cvrček a já vás vítám u tohohle nádherného videa. Můžete si všimnout, že se tady nacházíme u popelnic a tady prochází náhodný obyvatel Brna. Se mnou tady je pan Vovislav, který mi tady bude dělat asistenta na popelnice. A tady můžete vedle mě vidět takový zajímavý fight. Můžeš pozdravit, pane Vovislave. Kurva, kupru mě do koulí. Tady můžete se podívat, že jsme tady v takových krásných povětrnostních podmínkách. Je tady prostě... No, můžete si všimnout, že můj společník právě umřel. A tady se nachází hromada pytlí, ve kterých je teďka rozsekaný a zakopaný na kousky. A dokonce se tady válí mrtvola neznámého gengu. Předpokládám, že to asi Los Azteca, vzhledem k tomu, že má kostkovanou košili. Je tady tramvaj, nebo metro, nebo jak tomu chcete říkat, jo. Je to tady fakt opravdu krásný. No, my se asi vrhneme do první popelnice, vzhledem k tomu, že můj společník teďka tady jako... Podíváme se do první popelnice. Jo, ona první popelnice je prázdná, to jsme docela v prde. Tady byl nějaký týpek vedle taky, on měl taky červený auto, víš? A jo, Matony. Co ty tady u popelnice? Tady si to postral, úplně, jakože totálně. To je kripl. Tady někdo chce ban. Byla to fatální chyba. Ty jsi dostal ban. No! Na jak dlouho? Na 5 minut. Co? Já jsem chtěl vystřelit do vzduchu a říkám si OK. A teď a úplně random řeknu. Fatální chyba a zmáčk jsem kam tlačítko a dostal jsem ban na 5 minut. Ty jsi debil. Kámo, ty vole. Našel jsem krabičku od léku. Ne, do prdele. Našel jsem rozbitý foťák. Ty krávo, našel jsem žiletku, prostě out of nowhere. Hot dog. Pedofil už přijel. To jsme to dopracovali, ty vole. Já tě slyším. No já tebe taky, když jsi vedle v celé, ty kriple. Jsi vedle v celé, jo. Vedle, a to kdo? No vole, a já mám 8 minut. Já mám 2 minuty. Drž píču! Já se tady bych chcát, kámo. Average day na 5 mu be like, prostě. A vítejte v mojí celé. Jak tady bleje, ne? Kamo, to je prostě chcací kroužek, vole. Ty vole, ta piča už vylezla ze sklepa. Hej chlapi, já se nemůžu zastavit. No vole. Počkej, já furt jedu. Já furt chčiju v tom autě. To vypadá, když ti vytejká olej. Nějaký pořádný skok, ty vole. OK. To čára prostě. OK, skok. Tak to ne, vole. Já Come za on. To nemůžu. Jsi impotentní, ty vole, jak ty, vole, jak seniori. To nedělám schválně, já nevím, co mám dělat. Jdeme na odvoz. Musíme do nemocnice, tohle to není normální. Jak to vidět pod tím autem? Kámo, pingni admina. Napíšeme mu, že nám vytýká olej z auta. Jo, je to PM, tak já to udělám, já to napíšu, moment, nevím. A co jsi mu napsal? Hele, teče nám reálně olej z auta, nevíš, co to je za error, otazník kde? Jsi mu napsal, to je benzín. Napiš mu, že to není benzín. Já jsem napsal, to není benzín, DDD, viděl jsi to? Kámo, jak vždycky popojedete ty louže, co námo? Ty louže, kámo. Já se pochčím, kámo. Vole, ty se pochčíješ, no vole. What the fuck, kámo, legit vypadá, když by ti vytýkal nějaký olej prostě, kámo, nebo něco. Ale no, tak fakt vypadá, odda. Kámo. Napsal jsem mu, hele, máme tu error, teče nám legit olej z auta. Kámo, jestli to pak bude řešit. To je bohužel normální, jde. Ale tak mu napiš, že to asi není olej, ale něco trošku jiného, nebo já nevím. Hele, já jsem napsal, ono to teče z kamaráda, který sedí vedle mě a dělá louže na silnici. Zabijou ty odmění. Nikdy vám asi prostřelil nádrž. A já nevím, jestli si dělal prdel, ale hádám, že asi jo, vole, protože tady jako není asi feature na to, že by teklo, vole, nádrž. Přestaň močit. Jak asi? Byl další týpek. Obscénní chování na veřejnosti, spáchali jste zločin, jasně no. Ne. Fízl vlevo. Ne, fízl za náma. Ne, hej, co děláš, hej chlapče, počkej, nám teče olej. Nám jenom teče olej, nám jenom teče olej. Kamo, přestaň. To nevidíš. Přestaň. Nám teče olej. Kamo. Nám jenom teče olej. Čum, nám teče olej, já když zastavím. Nám teče olej. Já když zastavím, tak to dělá louži. Ne, rozjeď mi. Ale... Hele, byl to jenom, já za to nemůžu, že se mi to baklo a chcel jsem v autě, já za to nemůžu. Nevěřím, že je mi líto. No, tak ne no, ale mám to zdokumentovaný aspoň. Ty vole. Oh shit. Dobrý den, pánové. Prostě prostřelený močák. Romy, já za...
Jí za to nemůžu. Nech mě bej. Já bych to vysvětlil, ale nemám k tomu žádný vysvětlení, jakoby. To, jo, prostě mám prostřelený močák, jo, takže... No vole, už jsi tady. Ty jsi kripl. Podívej se, tam mě tamhle vytékl kanistr s olejem. Nemůžu vystoupit. Já nemůžu, vole. Můžeš, pojď. No já když vystoupím, tak se mi to zruší. No tak ne, no, tak na to sedu. Ty vole, jako nikdo tady není. Nedám, já jsem si dal marihuanu, tady mám, vole. Kurva, to nic není, do prle. Teď jsem ten močák si zašel, vole, ty jsi to... Dej si plus, dej si plus. Proč? Ale solid snake. Snakeu, vytýka nám, vole, můžeš nám pomoct? Já jdu zabít nějak štětky. Nehazí tam copyrightovaný songy, ty debile. Mám na to, vole. Co se nádíš, ty vole? Ty se tady léčíš, vole. Jaký, vole? Still on his feet, but Rowan looks a little dazed. It is going to take a gargantuan effort from Reigns here tonight. Rowan is stunned. Now look at Roman Reigns. Oh! Bye! Eric Rowan finally taken down for the moment, courtesy of a pinpoint. Co, co, kde je? Spavnula. Já mě zase prostřelený močák do prdele. Mám prostřelený močák do prdele. Nemáš prostě, jak obscénní chování, já za to nemůžu. Ne, já za to nemůžu, já to nemůžu přestat, vole. Nejde. To furt teče. To seš ty, ty vole. Můžu se zeptat? Proč tady ležím na zemi? Já zavolám auto. Ne, ty kriple. Karkoní posnu, kam jedeš? V obráceně. A jsme tady. Nehodlám, kámo, riskovat další přijetí vlakem, vole. $25,000, kámo. Nyní jsem našel v koupelnici $25,000. Děkuju. Cením si toho, fakt. Ano, dostal jsem. Darkness, my old friend. I got 5 minutes, bonnet. Já si kámo myslím, že asi ideální čas na toto ukončí. Děkuji, že jste se dívali, pokud se vám to video líbilo, můžete dát palec nahoru. Odběr. Ne, palec dolů, ale kámo. To se ještě nedoví. Tady vy můžete dát taky volat dislikey a zrušit mu odběr, protože je to skurvený čurák. Ale dislikey přímo, protože to je projevení něčeho. Ale jako, hele, s těma subama byste si to jako mohli třeba, jako ještě třeba nikdy jako lehce rozmyslet, že jo, samozřejmě. No hele, já se tady jdu uzdravit a přeji vám příjemný zbytek čehokoliv, co máte, jestli máte večer, vole, ráno, nevím prostě, jo. Jestli mi ty hezký a zatím naschle. Adios.